Já děkuju Revoltě. Ono to tady bude na díl, protože oni ty lidi, ty odboráři teďko otáhli na tu národní třídu, tam se jdou podívat na divadýlko, protože tam se hraje divadýlko a my už nechceme hrát žádný divadýlko lidi. My jsme tady proto, aby se tady diskutovalo o tom, že nechceme politický strany a diktaturu těchto politických stran. Proto jsme tady! Vyzývám každého z vás, každého občana, který je zde na Václavském náměstí a chce promluvit o tom, jak si představuje skutečnou demokracii bez politických stran. Jsme připraveni diskutovat o skutečné demokracii a o myšlenkách skutečné demokracie, které nám k ním přivedou. Nicméně bych chtěl vzpomenout, že bezúročná ekonomika čeká nás podnikání na bázi pana Bati. To znamená, že zaměstnanec bude partner zaměstnavateli. To znamená, nebudeme otroky. Konec otroků v Čechách. Konec politických stran. V Čechách u moci. Podotýkám u moci. Nevadí mi komunistická strana, když bude na stejné úrovni, jako je šachový kroužek. Chceme, aby si občané volili své vlastní zástupce a ne politické strany. Proto nemůžeme být tam dole, protože to je organizované odbory a odboráři, to je jedna nejmenovaná politická strana. Jejich posové, jejich předáci potom odcházejí do parlamentu jako jejich kandidáti a stávají se kandidáty politických stran. Je to podvod. Nikde v ústavě není napsáno, že Českou republiku budou řídit politické strany. My občané máme právo podílet se na správě věcí veřejných přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. Takže lidi, pojďte se blíž a máme tady pro vás mikrofon, máme tady plnou nádrž, lidé nám se přicházejí přispívat nějakou tou korunou a chystáme se na 14. ne, 15, na 16. hodinu pochodem k Českému rozhlasu, kde mu budeme předávat dokumenty, jako byly žaloby na neplatnost voleb a soudy se jí vůbec nezajímá. Nic je tady nezajímá, protože nežijeme v právním státě. Vážení, jestli chceme diskutovat o skutečné demokracii, toto jsou naše myšlenky. Je jich 17. První myšlenka. Právo na důstojný život. Druhá, změna způsobu voleb tak, aby jsme si mohli volit svoje vlastní zástupce. Třetí myšlenka. Striktní oddělení výkonné, zákonodárné a soudní moci od sebe navzájem. Není možné, aby ten, kdo vytváří ve vládě zákon, si ho i v parlamentu schvaloval. Ten zákon nemá cenu ani papíru, na které by je napsán. Za čtvrté, odvolatelnost všech zvolených zástupců a to kdykoliv během jejich mandátu. Zrušení reklamy ve všech jejich formách, neboť je to podhypnotická sugestce. Stoupající odpovědnost úřadu musí vyvolat i stoupající trestní odpovědnost. Naprostá netolerance ke všem trestním činům, zvláště ve vztahu ke korupci. Veškeré přírodní bohatství je vlastnictvím lidu. Přebedení všech bank a institucí, které pracují s národní měnou na stát. Jenom takovou nicku. Před 20 lety stála Čína na kraji hladomoru. 600 milionů lidí málem skončilo tak, že stoupili do hladomoru.
Dneska po 20 letech je to nejsilnější ekonomika světa. Ano, Američané tvrdí, že oni mají silnější, ale schodíme ze stolu, jejich finanční transakce zůstávají daleko za Čínou. Jak to, že 20 let udělalo to, co udělalo? Je to velice jednoduché. Čína má v rukou svůj finanční systém. Proč my ho dáváme zlodějům, kaunerům a lupům? Veškerá masmédia musí informovat pravdivě a za pravdivost a objektivitu zpráv musí nést trestní odpovědnost. Co je dneska v masmédiích? Samý lži, podvody a nesmysly. Pustíte si televizi a jedna katastrofická zpráva za druhou. Co to je? Vymývání mozku. Vytvoření skutečně občanského zákoníku a skutečně pracovního zákoníku práce. Podpora veškerého občanského snažení a občanských iniciativ, a to včetně podpory podniků, které na tuto činnost se zaměřují. Zručení továren vyrábějících zbraně. Já jsem rozhodně proti tomu, aby jsme se angažovali v Afghánistánu a naše armáda tam zabíjela pastevce. Co tam děláme? Jak to, že naši vojáci nejsou doma a nechrání tento lid? Jak to, že náš hlavní představitel je zatčen, svázán do kozelce, teď bude v nemocnici? Kde je armáda? No nevadí, je paráda, to je všechno. Zdravotnictví vrátit lidu a nadále ho chápat jako službu lidem. Vrátit zemědělství do stavu, v němž je možnost hospodařit na soukromých stacích. Současný stav otrockého vazalství musí okamžitě skončit. Změna školství. Školství tady je v principu neměnné od Marie Terezie. Jsou vypracovány projekty, odzkoušeny na univerzitách, popředních univerzitách světa, které ukazují zcela jiný způsob školství. A naposledy změna zavedení ekonomické reformy Schlimbachova typu. To je de facto bezúročné ekonomiky. My nepotřebujeme to, aby za 5-10 let byla měna úplně někde jinde. My chceme to, aby i naši potomci si za to, co si dneska koupíme, mohli to samé koupit po této době, aby hodnota věcí zůstávala. Děkuji. Vážení a milí, dovolte, abych se vám představil, jsem František Límec, 40 let jsem pracoval v pohostinství. Musím se vám přiznat, že jsme občas kradli korunku 50, něco jsme jde připsali. Ale dneska, co tyhle ti hočtapéři přes miliony a miliardy převádějí na Kypr a umějí z banky do banku, to jsme neuměli. To jsme neuměli, to se teda děje. Ale chci vám říct jenom to, často jsem chodil na demonstrace, ale stydím se za touto svatou Václava, když tam přijdu a je tam 50 nebo 100 lidí. Nevím teda, kde jste vy Pražáci, nebo je vám to jedno, ta hostejnost, to je ta česká hostejnost asi. A kde jsou ty venkované, které nadávají, sedějí u televizí, chodějí do hospod a tam nadávají, já to běžně slyším tramvají, babičky, jak je drahé nájemné. Ale nic proti nedělají tomu, takže jak to přijete, tak to máte. No a to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Ale přál bych si, abych tady se jednou zapomněl vás slovat zase. Ale jestli to přestane, to nevím. A přeju vám všechno dobré, díky za pozornost. Dobrý den, já se jmenuji Rudná Stojanová, jsem Zavrděl Slavkova.
Tady to, co bylo v roce 89, jsem věděl, že se to nemůže pobít z jednoduchého důvodu. Protože jsou blokované vědní technologie ve zdravotnictví a dokud to nebude jinak, tak biznis s přírodou bude pokračovat. A na tom základě vlastně jede Vatikán, názor není odborný stanovisko. Čili politické strany můžeme pouze volit. To jsou vlastně ty názory přesvědčení. A Vatikán se z toho udělal obchodní kartel. Neexistuje člověk morálně čistý, morálně nečistý, že se narodíme ze svědomí. Já jsem moc hloupej na to, abych mohl říct o někom, že má na čistou duši, jako katolíci. Ale tím nemyslím ty obyčejný, ty jsou jenom ovce. Ale hlavně se jedná o to, že ty přírodní technologie jsou utajované a zbytečně umírají lidi na nemoci a to je špatně. A jedná se konkrétně o elektromagnetiku, to znamená světelný a zvukový magnetický vlnění. A kdo chce, tak i ho může nadiktovat číslo svýho mobilu, takže 777-305-549. A samozřejmě za to se neberou peníze a je to bezbolestně a bezdepresivně. A takový lidi, jako co mají kapku naději, Vendula Svobodová, by to nikdy neměli mít v ruce. Takže poslední věty, co bych tomu měl říct, každá máma by měla štít, aby měla zdravý dítě a samozřejmě přednost genetický plát, to je špatně. A co jste říkal, že se nedají léčit, to je taky špatně. Jedna z nejhorších věcí, co se může stát, když matka přežije svý dítě. A samozřejmě na rozdíl od chlapů má prožitek těhotenství a porodu. Domluvíme se, nebo ti zavolám. Což vysvětluje, že pouze jako lidi mě rozhodí ty dítě. Ale kdyby tato společnost byla trošku víc lidská, tak těm ženám by se pomohlo. Takže děkuju a dávám se do další. Jsem ani nevěděl, jak to všechno. Dobrý den, já bych měl vám takový dotaz. Buďte tady. Jestli spálně odpověděl. Kdo rozdělil Československo? Já jsem. Kdo zlikvidoval armádu? Pepa. Já tady vítám prvního propuštěného našeho zvukaře, takže ahoj Pepo! Nazdar, prosím tě! Já jsem rád, že jsi tady, protože my jsme tady bez tebe byli úplně jak bez ruky. Teď když vás seberou zvukaře a kamaráda Miloše Cacha, tak pak tady člověk je takový opuštěnej, takže povídej, jak to tam probíhalo. No. Zdravím vás lidi, drželi mě tam dlouho, nechali mě sedět v chodbě, budu říkat, že bude za 5 minut, těch 5 minut bylo nakonec, já nevím, asi několik hodin. Takže děkuji panu Zavadilovi, že nás nechal pozatýkat, když jsme chtěli říct lidem pravdu, že lže a mlží, takže asi tak. Byl jsem zadržen policií, když jsem vystupoval za show tady dole, nějak jsem se jim nebránil, nekladl jsem odpor a nedopustil jsem se žádného protiprávního jednání. Takže to je asi zatím vše, takže jsi tady a budu se vám plně věnovat. Děkuji. Takže nikdo zatím nebyl obviněn, zatím bylo podáno vysvětlení a i my tady podáváme vysvětlení. Akorát ty odboráři nám pořád nechtějí odpovědět. Odboráři se chovají stejně jako politické strany a jejich lídrové. Zeptejte se nás na co chcete, aby odpověděli, co budeme chtít. To je jejich krédo. Přijďte se zeptat a oni vám neodpovědí. Je tady Česká televize a o nás se stejně nebude mluvit. Zítra
se stejně nedozvíte, že tady Česká televize viděla nějakou skutečnou demokracii a že se tady lidé bavili o tom, že nepotřebujeme politické strany a že nepotřebujeme tento stát, aby nám řídili hujeři, který tam dneska sedějí. My chceme lidi, kteří jsou slušní a který vy osobně znáte ze svého místa bydliště. To znamená svého souseda, hodného člověka a člověka, který by do této politiky, která tady dneska je, v životě nešel. To je naše moto. Vrátit moc do rukou občana, ne skrze zprostředkovatelské politické strany, ale občanům, kteří budou plně odpovědní za své skutky a budou kdykoliv odvolatelní. To je to, co nám dovoluje ústava a základní, teda listina základních práv a svobod. Nicméně, my teďko zahrajeme naši písničku Kdo jsou boží bojovníci, protože jsou to naši potomci. A potom bych těmto božím bojovníkům dal minutu ticha za to, že položili životy a my dnes tady žijeme díky nim, díky jejich obětí. Pojďte na schody do práce, můžeme bojovat furt na pěstu. Ale když se tady nebo to vyšitilo, tak jsme chtěli jako občané České republiky na této demonstraci přečíst řešení, které vymysleli občané České republiky na základě ústavy České republiky a listiny základních práv a svobod. Prostě nedostalo se na mě místo, protože když se všichni vypovídali, tak už museli jít pryč. A oni taky věděli, proč mě nedali to slovo. Protože osobně se znám s panem Zavadilem, s Cedulou a s dalšími předáky. A oni věděli, co já v té obálce, kterou jsem měl v ruce, mám.
a říkal jsem jim, prosím vás, pusťte mi tam na tu tribunu, ať těm lidem můžu říct, jaké je řešení této situace. A oni říkali, ne, my tě tam nemůžeme pustit, protože ty by si rozpoutal krvavou revoluci. A to mi říkal Středula, když mě pořadatelská služba tahala za nohy po zádech od té tribuny k té bariéře a táhli mě jako sáníky. A on místo, aby jim řekl, pánové, co s tím člověkem děláte, pusťte ho, tak on se se mnou bavil, když oni mě táhli. No, dovedete si představit ten přístup, jaký mají k občanům? No, takže jste se to nedozvěděli. Až teprve, když skončila ta jejich demonstrace, tak oni se začali někam přesouvat. A tady ostalo toto, rozhlasové vozidlo, které bylo odtaženo a na které doplatil Miloš Cák. A oni se tam pasovali na to, že tam bojují za nějakou svobodu, za politického vězně, že jim není hamba. Vždyť oni na tom Miloše Cacha normálně pozvali tu policii, protože on si tady plnil petiční právo podle článku 18 listiny základních práv a svobod. A to je politické právo. On má podle politických práv hlava druhá Ústavy České republiky, jako občan České republiky, právo svého projevu, kterému tady bylo právě znemožněno. A dobře, přerušíme to. Já vám potom řeknu, co se mi stalo na té druhé demonstraci. To se budete divit. My tady dáváme prostor každému a teď bychom chtěli dát prostor i Tomáši Kusovi, který složil takovouto písničku k týhle tý dnešní době a zrovna i k tomu dnešku. Takže Pepo, dej to tam, ať se osa prohle! Tomáši Pelikacký silný. Je to písnička, po které bude chtít to sa peníze, ale oni zapomněli na jeden článek a ten nám dovoluje hrát všechny písničky, které vznikly v České republice a tak dále, i všechny ostatní, protože my tady nevybíráme vstupný a my tady neděláme žádnou diskotéku a tak dále, my tady pouze oslavujeme a máme na to právo. My oslavujeme to, že jsme po 20 letech došli, po 23 letech, jsme došli k vědomí, že politické strany už nám nemají co nabídnout. Za celých 150 let, co politické strany na světě existují, to v Americe dotáhli do toho absurdistánu, že už tam mají pouze dvě politické strany. Tady se k tomu chystá odborová organizace, odboroví poslové, hnutí jako je Pro Alt, který vlastně se snaží na pomoci levici, ČSSD, komunistům, aby tady vyhráli volby, které budou předčasné, protože chtějí demisi vlády. My chceme ale svobodné volby, to je zcela něco jiného. My chceme volby takové, které nám zaručuje listina základních práv a svobod. To je základ všeho. Tam odtamtud se odvíjejí veškeré zákony České republiky. Ani volební zákon nesmí být nadřazen a v rozporu s ústavou a s listinou základních práv a svobod. Takže my jsme tady proto, abyste si lidi mohli říct, v jaké společnosti chcete žít, která společnost je pro vás tím pravým a jakým způsobem toho docílíme. Jednak jsme zvažovali, že budeme mít dneska pochod, protože nám tady policie na popup pana Zavadila a pořadatele toho maňáskového divadla dole pod námi, protože
Oni se teďko odebrali na divadlo na Národní třídu, oni si tam budou hrát divadlo. Je nezajímá skutečnost. Oni si hrají, oni si myslí, že jsou ve filmu. Ale my jsme tady v realitě. My víme, že tady lidé nemají co jíst. Že tady v zimě umrzají po lesích. My víme, že lidé jsou exekucemi uvrhováni do chudoby pomocí občanských zákoníků, kteří odborové bosové znehodnotili díky vyjednávání tripartitě, kde sedí odborové bosové, potom zástupci Bakalů a zástupci Nečasů. A ti se tam dohodnou o tom, jakou minimální mzdu my budeme brát. To je důsledek jejich chování a jejich činů. A my už jim říkáme jasné ne. Řekli jsme to 15.3., řekli jsme to 21.4. a říkáme to i 17. listopadu roku 1989, to říkali nastrčení lidé z Charty 77. Udělali na nás podvod, o kterém se ještě dneska učí děti na základní škole, na střední škole i na školách vysokých. Říkají, že se tady stala sametová revoluce. Je to lež. Byl to podvod politických vládních špiček, který si tuto zemi koupili a zaprodali zbytek, který už si nechtěli koupit. Zrušili nám růst hrubého domácího produktu a říkají nám, že tady musí růst ekonomický. Že musíme mít ekonomický růst. To je blábol. To je pustý blábol. Dneska se v Mladé Boleslavi vyrábí hrubý domácí produkt Spolkové republiky Německo. V Rošovicích se vyrábí hrubý domácí produkt Koreji. Ale český hrubý domácí produkt tady nevzniká. Tady, jo, možná u stánku s bustama, ano, ano, ty stánky s těma bustama, tam je hrubý domácí produkt České republiky. Jinak sloužíme těm zemím, který jsou okolo nás, sloužíme jim jako otroci, jako levná pracovní síla, kterou nám vyjednali hujeři typu Zavadilů. Ty nám vyjednali minimální mzdu takovou, že ačkoliv člověk pracuje, stejně je žebrák, stejně je otrok a nemá právo na žití. Je na čase, aby prezident této republiky podepsal demisi vlády a zvolil člověka a pověřil člověka z vás ní, který bude sestavovat vládu odborníků za účelem toho, aby se tady došlo v této zemi ke svobodným volbám. To bychom měli chtít po prezidentu České republiky, aby zvolil člověka z vás, který ustanoví předčasnou vládu nebo dočasnou vládu a tato vláda dovede tuto zemi ke svobodným volbám a k novému volebnímu zákonu, který si vy, občané, odsouhlasíte v referendu. Nic od roku 89 mimo jednoho jsme si neodsouhlasili v referendu. Všechno ostatní za nás odsouhlasují hujeři, Zavadilové a Nečasové. Tito hujeři nás vyhnali sem na tuto ulici a sem na toto náměstí. Tito hujeři jsou i na Slovensku, kde ty lidé jsou v ulicích taky. Lidé jsou v ulicích v Bratislavě, v Banské Bystrici, ve Zvolenu a v Dolném Kubíně a v dalších 11 městech na Slovensku. Nejsme sami! Nejsme sami! Thank you.
kapitalismus až do té oligarchie. Protože tuto zemi si rozdělili oligarchové z okolních států. Tuto zemi si koupili Italové, Francouzi, Němci, Rakušáci. Všichni si tady kupují naši zemi, protože jim to stát umožňuje. 8. listopadu roku 1620, já jsem nikdy nebyl dobrý na dějepis, ale tohle si pamatuju a budu si to pamatovat do smrti. 1620, 8. listopadu se stala zrada při bitvě na Bílé hoře. A dneska, 8. listopadu roku 2012, se stala další zrada. A to bylo odsouhlasení církevních restitucí. A co se stalo? Politické strany si vezmou zloděje u platníka. Na týden, na 14 dní mu dají poslanecký mandát, aby on hlasoval proti naší vůli církevní restituce. A pak toho zlodějíčka úplatkáře zase očoupnou stranou. To je hrůza. A jak je možný, že my občané s tímto vlastně nemůžeme vyslovit jiný nesouhlas, než to, že jsme zde tady. My tady budeme i zítra od rána, protože tady budeme non-stop 3 dny. A 19. což je v pondělí, vyzýváme všechny lidi k pochodu před úřad vlády a na Pražský hrad. Budeme tady 3 dny. Pochod bude od 4 hodin. Od 2. do 4. hodiny budeme vycházet odsud z Národního muzea, z místa, kde je naše historie. Tato budova nese číslo 68. Všichni dobře víte, co se stalo v roce 1968. Kdy nás tady okupovali vojska Varšavské smlouvy. Víte, že v tomhletom baráku je naše historie. Takže si pojďme připomenout tuto historii. Pojďme zavzpomínat na to, co byli naši otcové, praotcové, co byli naši potomci. A dojdete k tomu, že jsme potomci božích bojovníků. Nemusíme bojovat proti všem. Nebudeme bojovat proti všem, ale zametneme zdi a uděláme si pořádek ve své vlastní zemi. Evropská unie není naším problémem. Naším problémem jsou politici, hůjeři, jako jsou Zavadilové, Nečasové, Kalouskové. To je problém naší země. Já bych teda ještě dal slovo, která tady čeká dlouho, aby jsme docílili toho, že vy lidi sem budete chodit. Pojďte se všichni, co chcete něco říct, protože proto jsme tady a proto jste tady i vy. Pojďte sem a pojďte promluvit, co a jak chcete docílit změny, kde nechceme politické strany. Děkuju, hezký den a předávám tady slovo. Nikdo to nevěděl. Já jsem si tady na jednom transparentu přečetla taková velice moudrá slova, dobrý. Když chceš nějakou změnu, začni sám u sebe. Takže zkuste se nad tím každý sám zamyslet. Vadí vám něco na druhých lidech? Vadí vám, že jsou neupřímní, falešní, nebo že podvádějí, nebo že lžou?
nebo kradou. Zkuste se zamyslet sami nad sebou. Kdy jsem já zalhal nebo zalhal naposledy? Kdy jsem si něco tak jako nechal a nevrátil? Prosím vás, každý v sobě máme kus dobrá a každý v sobě máme něco, co není dobré a co potřebujeme každý sám za sebe napravit, napravovat, pořád. Když jsem se zamyslela nad politiky, oni jsou vlastně jedni z nás. Já jsem dneska přišla na národní třídu, chtěla jsem se podívat, jak to tam vypadá a dostala jsem se do blízkosti formace DOST. A oni tam stáli s transparentem, na kterém bylo napsáno, že jsou za prezidentem, že podporují prezidenta. Tak jsem k ním přistoupila, k těm lidem, co drželi transparent, a jednoho pána jsem se zeptala, prosím vás, vy se nestydíte za prezidenta, který krade dokonce v přímém televizním přenosu? A on říká, to není pravda, paní. To jste špatně viděla, tomu nerozumíte, vy nevíte, co to je protokolární pero. Tak jsem se ho zeptala, jestli ví o tom, že Václav Klaus, když byl premiérem v roce 96, podepsal za Českou republiku žádost o vstup do Evropské unie, na kterou dneska nadáváme pochopitelně, protože z té Evropské unie jde spousta zla, spousta zlých věcí, je to diktatura. Zase ty lidi mi řekli, že tenkrát ta Evropská unie byla jiná, takže on, když podepisoval ten vstup, tak vlastně jako věřil tomu, že to je všechno v pořádku. Tak proč teda podepsal Lisabonskou smlouvu, která mění demokratickou Evropskou unii na diktaturu? No on víte, on musí. Proč musí? On není svobodný člověk. On je prostě chudák prezident, takže musí. Rozloučila jsem se s nimi a řekla jsem jim, že se hluboce stydím za prezidenta, který krade, a že je mi velice líto lidí, kteří si to nedokážou uvědomit. Ano, teďka jde o to řešení, tady mě upozorňují, jak to řešit. Takže já vám řeknu asi to, co už dávno víte, ale nemluví se o tom běžně v televizi. Já jsem se před 11 lety stala křesťankou, kdy jsem byla ve velmi těžké životní situaci a nejsem v žádné církvi, protože církve manipulují s lidmi. To nechci, takže já se denně modlím Bohu, prosím Ježíše o vedení, o podporu, o inspiraci. Mám více odvahy, než jsem měla tenkrát, dokážu věci řešit mnohem líp, než jsem dokázala bez toho. A já vám všem lidem přeju, abyste se stali pravými křesťany, pravými následovníky Ježíše Krista, protože katolická církev ta není křesťanská, ta slouží satanovi, bohužel. Ona se tváří jako svatá, ale není, je zlá. Církevní instituce jsou zlá, je to zločin. Ano, já vím, co říkám a vím, proč to říkám. Takže já přeju všem lidem, aby se stali co nejlepšími křesťany, co nejlepšími následovníky Ježíše Krista. Já žehnám vám všem lidem České republice, žehnám a tím končím. Já jenom bych tu paní doplnil to, co nám tady říkala. Takže to je článek 21. Jak je tady mluveno o tom, jestli by měly politické strany nám velet a nebo církve. Článek 21 listiny základních práv a svobod říká, občané mají právo podílet se na správě veřejných věcí přímo nebo svou volbou svých zástupců. Politické strany a politická hnutí, jakož i jiná sdružení, jsou odděleny od státu. Říká vám to něco lidé, odděleny od státu. Tady to je černý na bílý. Teďka trošku kultury. Já vám potom přečtu další zajímavé věci. Dobré odpoledne, jmenuji se Ošlejšek, když jsem básník, už jsem tady jednou byl. A tento stát vyrábí takzvané nelidi. Ten, kdo spadne do hlubové propasti, nebo si na něj zasedne exekutor, tak ho úplně zničí.
A právě jsem napsal báseň o sobě, poslouchejte, co se mně stalo. Báseň se jmenuje Exekuce. Kolikrát jsme tu byli vždy? Přišel dárek na Vánoce, oznámení Exekuce. Snad jsem někde dlužil drobné, nevím o tom, je to možné. Nepomohlo modlení, nepomohl pastor, přišel jsem o bydlení. Dostavil se zákon. Exekutor je jak řeček, nezapře svou povahu, bere z malých hromádeček na svou velkou hromadu. Zlo se nemá odporovat, omluvte se, pardon, musíte se vystěhovat, dodržujte zákon. Mačetu mám nabroušenou pod kobercem, ta sekne a rozpadá. Nestanu se na své stáří bezdomovcem, stát se o mě postará. Budu mít své právo na bydlení, na stravu i sociální zajištění. Své básně si mohou psát i vyvězení. Žádám se na to soukromí povolení. Odvahu na to mám, jenom tak moje záležitost vyřeším. Já jsem dělal záchranář, já ty krve jsem viděl do, takže jsem takové zrůdy, která přijde, nebojí. Děkuji. Říkala tady teďka, mám jít o vyložet zakon. Tak jim nemůžu nahrávat, abych přišel o papíry. Jednoduchý poselství. Pánům dopravním policistům. My z té magistrály odejdeme, až Miloše Cacha pustíte. Do té doby bude magistrála zablokovaná. Tak si to laskavě vyřiďte se svými nadřízenými a naučte je, co je to slušné chování. Děkujem za pochopení. Ale ty to dělají tak amatérsky. Takže muzika. Že by se udělali prostě platy. Takže přátelé, já jsem 65-letý muzikant, který máš a já mám rád teď dvě malé kuzničky. To je akorát ta tragédie, že jsou to ještě větší trubci, než byla ta garnitura za komunistů. Uprostřed Evropy má jezeň, tak na tebe nasadili lidi, kteří měli průle. Hradbami hor, zvenku k nám mnohokrát promítli, nesli hlad pálky mor, ubláhové nadějí nám Čechům zde vládnout, za pár leze na vládí, viděl je svět padnout, byli bez směsů. Ove každý jenom hral, český lid žije tu dál. Otevřím národe konečně hoří, od vládců nečekej nic. Země se každý den dopředu točí, mezi navzájem nic. Víc lásky, přátelství, srdce na své dlaní, naše česká písnička, ať nám stále zní. Víc lásky, přátelství, srdce na své dlaní, krajem, ať písnička zní. Tak tě nechali, ale prostě uprostřed Evropy česká je země. Rondená prstenci hor, pokračovat po skončení kariéry. Protkaná řekami potopí je mě, na skalách šumí výbor. Zděděná po přecí, kdo ví, kuda nás noha dali svým rodin. Odmilovaná, zděděná po přecí, kdo ví, kuda nás moje rodná země. Kam nás. A nyní bude, přátelé, ještě jedna malá sprosto národní, typicky česká, tragikomická písnička. Nedává kolky, má dobrý alkohol, tak ty zavíraj. A nakonec, když je to výsledek. A buďme veselí stále a vždycky, zaspívejme sobě třeba po politici. Stání klauzy do prdele, už tě máme dost, nechal se dost krás letu.
republiku, všem kolegům pro radost. Vezmi sebou všechny lumpy, Nečasy i Kalouska. Dnes má zítra vyženeme do hladu Slovenska. Kradl z tušku před kamenou, zvoděnský orgazm. Celý svět tě sledoval, strašný hnus. Byl si přitom tím, že já jako umí. Možná za to nemůžeš, svatý Václav na koni bude navždy milován. Ty pro své lumpárny nenáviděn a zranován. My Češi jsme malý národ, jednotno se nyní vyženeme společně všeho, kolik všech stádo sviní. Jsme Češi, nedejte se, ještě vám děkuji. Já vám děkuji, já jsem Šumáš, možná jsem šalmaným vojle. Ale pochází ze samoty, slovensko-myslovecko i pytlácké rodiny. A pokud se přemnožejí svině, to je i teď. Žádný prostředek není zavržení hodný. Na ně! Ano, ano. Abyste viděli, že pán má pravdu, takže já vytáhnu Ústavu České republiky a Listinu základních a práv. A tady si představte, že je politická práva. Takže občané, poslouchejte, jaké máte politická práva. Článek 17 říká, svoboda projevu a právo na informace jsou zaručeny. Už jste občané slyšeli z našich veřejnoprávních prostředků, že jsou vláda, prezident, politické strany, policie, státní zástupci a soudy i další vyšší státní úředníci, Piska, Česká národní banka, obžalovány z vlasti zrady a z kolaborace s cizí mocí. Slyšeli jste to? Neslyšeli? Tak my vám řekneme, jestli to aspoň přečtete. Přečtěte si to na stránkách s.cz. Tam najdete trestní oznámení. A dále ještě, každý má právo vyjadřovat své názory slovem, písmem, tiskem, obrazem nebo jiným způsobem. A jiný způsob je každý způsob, jaký si občan vybere, protože vy jste občané odporu podle článku 23 Listiny základních práv a svobod. Vy tady hájíte svých demokratických práva a svobody a přesto vlak nepojede. A tyhle policisti mají ty naše práva chránit, protože si je za to platíme. A ne, aby poslouchali to, že když tady projevuje občan svoji vůli, že na ní pošlou kurvu a ta ho zlikviduje. Tak na to si vás neplatíme. Další, až dostanu svůj. Občané, máme tady pozvanýho člověka, který zpívá pro vás, pro mladý. Je to skupina Ortel. Oni mají písničky, při kterých se člověk zamyslí, takže já mu teďko předávám slovo.